Jako každý rok první úterý před první adventní nedělí stěhujeme vánoční stromy. Jak vidíte, máme tady na náměstí 28. října poslední z těch stromů. Předtím už jsme instalovali strom na Velké náměstí a na náměstí Masarykovo. Tady je to poslední z těch tří stromů, je to smrk stepilý, takový ten tradiční náš domácí smrk. Na Masarykově náměstí pak máme smrk pichlavý s tou stříbřitou barvou a na Velkém náměstí se jedná o jedny obrovskou, kdy ten strom je nádherný, ale neodpovídá úplně botanickému názvu, protože tak jako obvykle kvůli menšímu kotevnímu systému je to z těch tří stromů ten nejmenší. Šlo to, dá se říct, velmi hladce, drobné komplikace jsou vždycky. Tady vlastně touhletou trasou přes křižovatku Korunu a ulici Habermanovu jsme vezli strom. Dá se říct poprvé, co pamatuji, byla tam drobná komplikace s tím, že ten strom byl hodně široký, ale jinak vše probíhalo se zkušeností erudicí a s pomocí městské policie velmi hladce.